Evoluční psychologové si lidský mozek představují jako švýcarský armádní nůž. Ten má řadu různých nástrojů, třeba pilničky, šroubovačky, kleštičky. Takové nástroje slouží řešení jednotlivých problémů. Vývojovým nástrojům lidského mozku říkají evoluční psychologové moduly. Také slouží řešení problémů, s nimiž se naši předci potkávali často a opakovaně. Všichni zdraví lidé jsou nositeli modulu, který poznává lidské tváře a jejich citové výrazy. A všichni zdraví lidé na světě jsou také nositeli nějaké míry spirituality. V různých náboženstvích ji lidé nazývají jmény svých bohů. Ateisté spiritualitu obvykle prožívají jako přírodu nebo vesmír. Mystici a svědci všech náboženství světa dokáží spiritualitu prožít v neuvěřitelné hloubce. Tohle umění chce celoživotní trénink, který se podobá vrcholovému sportu. Jestliže je spirituální zkušenost, která říká, že existuje něco mimo nás, něco, co je jádro nebo povaha vesmíru, světlo, láska, bytí, teplo, transkulturální, pak vzniká samozřejmě otázka, zdali jejím nositelem není nějaký mozkový modulus. Tuhle hypotézu novináři okamžitě pokřtili slovem modulus boží. Neurologové dokazují, že by něco takového mohlo existovat. Existuje totiž epilepsie vázaná na spánkové laloky, při které se nestrácí vědomí ani nejsou křeče. Někteří z těchto pacientů mají v průběhu záchvatu hlubokou spirituální zkušenost, jiní nikoliv. Podobnou zkušenost se u některých zdravých lidí podařilo vyvolat elektrickým ovlivněním spánkových laloků také, u jiných opět nikoliv. A tak nastoupily funkční zobrazovací metody. Jeden z experimentů byl proveden s buddhistickými mnichy ve stavu hluboké meditace, kdy měli pocit, že jsou mimo vlastní tělo. V tomto stavu poklesá činnost spánkových laloků, které zpracovávají prostor, a prudce stoupá činnost pravého čelního laloku, odpovídajícího za orientovanou pozornost. Jiný experiment byl nedávno proveden se 14 kanadskými karmelitánkami, které uváděly, že mají spirituální zkušenost. Karmelitánky dostaly 3 úkoly. Být v naprostém klidu, to je velmi těžké, představit si nějakou běžnou sociální zkušenost a představit si nebo si vyvolat stav, ve kterém mají pocit, že komunikují s Bohem. Spirituálnímu prožitku neboli spirituální zkušenosti odpovídá činnost 6 mozkových oblastí, které vytvářejí dočasnou neuronální síť. Každý uzel této sítě je nositelem jednotlivých složek spirituální zkušenosti, například pocitu bytí ve všehomíru, přitom absolutního soustředění. Na každém experimentu bývá nejzajímavější jeho výklad. Karmelitánky jsou údajně šťastné, že se v jejich hlavě našlo místo, kde si povídají s Pánem Bohem. Pro ateisty je objev této sítě důkazem staré poučky. Bůh je nadbytečná hypotéza. Méně šťastní jsou evoluční psychologové, protože modulus boží není žádný modulus, ale je to pěkně rozsáhlá neuronální síť.